Na mnoha přírodních vodních plochách se bruslí, nevšude je ale led dostatečně silný. Hasiči jsou proto v pohotovosti. Minulý týden nacvičovali záchranu tonoucího a jeho transport na břeh v retenční nádrži v Uničově a na jezeře Poděbrady u Olomouce. Použili přitom různé metody a prostředky, jako například nastavovací žebřík nebo házecí pitlíky. Aby se podobným reálným událostem předešlo, měli by lidé dodržovat základní pravidla, Nevstupovat na led, dokud se nepřesvědčí o jeho dostatečné pevnosti a tloušťce, což je zhruba 10 cm. A pokud led začne praskat, okamžitě se vrátit na břeh nebo lehnutím rozložit váhu.